Jedeme všichni jako... Jenom v autě. Bude řídit pan Harris. v autech? Ano. Bude řídit pan Harris, protože pan Harris teďka bude dělat všechno. Cože budu dělat? Nic. Máme Dodge už. Jak jdem. Prdele. Hezky chodí tady kolego. No, tě je jeden. No vím. Cože? Měli být po dvou. Za náma je jenom jeden. Dobrý, a... to pak vyřešíme, Pak vyřešíme, tak. Zajďte trošku víc dozadu, ještě. A tady zaparkuj ke krajnici, ano, tady, přesně. A opět co nejdál. Jo, to je ono. To je ono. Ke krajnici, vypněte sirény. Vyprcanej, kámo, vole. Ještě jednou, jeden nebude křičet, chápete to? Stop už, chlapi. Kámo. Držím imaginární AKčko. Že kam všichni jdete? Říkal jsem v té budce, kam jdete? Však toto je budka, vole. Co to je, jaká Tak, ale ješ na zemi, dokud ti neřeknu, abys ulestal. No lajna ne. Řada, kurva! Řadete do řady. Hned! Ale bych lajn. Tancovat, nebo dělat nějaké jiné činnosti, budete jen dělat to, co vám řekneme. Pochopili jste? Ano, pane. Kdo neuposlouchá? Ano! Ano! No, jak jsem Ano, zase, šéfe. abyste tady nekřičel tady. Dobrý, pokud se připravíte. Pohromadě ne. A Tak co pohromadě vám ano, pane. Mám to počítat. Ano, pane! Ano, pane. Ano, pane! Ještě jednou. Ano, pane! Ano, pane. Ještě jednou, neslyšel jsem. Geniálu celkem. No já taky. Jako. Zdravím pane Collins. Měli jsme tady jeden případ, kdy jeden policista tam ten, když to s ním vyřešit, podporoval. Nacismus, Ne? ne? V píči, Ne. neslyšel. Řekl už Vůbec. dvakrát, vole. Podporuje nacismus. Podporuje Řekl, rasismus. jak si, Ano, tak to řekl- zvednutá dvakrát už to ruka řekl. Řekl a už to podporuje... dvakrát. Ale má někdo sebou... To řešit tady, jdeme na výcvik už. Pokračujeme, jo, dobrý. To nebudeme řešit už. Prosím, Dobrý pan. neubušek do prdele. Kdo ještě chce? Čo? Kdo Teďka ještě si chce? dáme soutěž v šermování, vole. Nic, borci. Yes, Můžeme pokračovat, takže všichni půjdete za mnou. Pojďte. Díka na zna... Jedem. No jedem. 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 Dobrý, a chlapi, jedeme teďka rovně. A na první odbočce doprava, tak doprava. Hnedka doprava. Či, hej, Rovně. to je fakt Stop. Kdo? Vy. Postřílet. Ne, A k ním běžte, já nemám k ním hlasivky, běžte. já nemám hlasivky. No tak, já mám věřil. Ne, já nemám hlasivky, nemůžu. Šoupník se. Jedu. Ještě jednou někdo nedává! Jednu nedávku uslyším od někoho a letíte, chápete to? Jen za to nechápete. Vy se chováte jak hovado, kdybyste byli v hospodě. Ještě jednou. Opět, pokud ano, pozdravím, že ho dobrý den. Je něco vtipný. Takže znova. Tady fakt rozsekám. A je skočím, ty vole. Hovoř. Pokračuj. Tak, a jo. Stránku za ucho.
No ale... Hej, do toho, hej. mluvíme! Drž ho, Drž drž ho. ho. Pouštím ho. Jak můžu Ne, pouštím vystoupit? ho. Jak můžu Nejde ho. vystoupit? No dobrý, já jsme bez okýnka, vole, okýnko minus. Tak, naskle. Tak jste Magor? Chcete nás zabít, nebo co? Jo, Nedu do piči, já odcházím, já to jebu. tak jste Magor. Jdu si kopitej, čau. pičo, banán. Já se postaru. Rovnou jděte na to letiště, vole, a potom se tam naportujte. No, no, teďka bude restart prostě. Do reportu. A No dobrý, když tak dejte report a dejte jenom tečku do toho, jo, všichni. Já to jdu ještě vzít dopředu. Co tam mám dať? Jo, Lucian je opička, vole. Chlapi. Když tak dejte report a dejte tam tečku, abychom věděli vaše IDčko, jo? Jako až půjde po restartu, jo? Opičák! Opičák, co to je?